No, všichni nemáme kouzelné růžky. Už dlouho jsem chtěla všechny ty staré knihy přemístit do referenční sekce. Teď dám na jejich místo knihy nové. Moc vám děkuji za pomoc. Děláš si srandu? Po všem, co pro mě děláš, tohle bylo to nejmenší. Ale ti, za stolik to nebylo. Ne, naučila jsi mě jen hodnotu přátelství, takže nic moc. Možná jsem ti nabídla malou radu, ale to, kdo se s tebe stal, to je tvoje zásluha. Jsem hrdá, že jsi má žačka i kamarádka. A teď se musíme zbavit těch krabic. Spajku, pomůžeš? Spajku? Co to je? To je ptáček. Nebo parasprite. Je to tu! Aha, obvykle dostávám dopisy od draků. Je to ten nejrychlejší způsob. Pro mě? Kdo by mi tak mohl napsat? To je od poníku z mé vesnice. Hrozí jim něco? Zlobí se na tebe? Ne, je to horší. Pozvali mě na výroční festival západu slunce. Skupina Nova uvádí. My little pony, my little pony. To mi přátelé mý mohou dát. Dali jste mi kouzlo, co si víc přát. Dobrodružství, legrace. Na dlaní srdce, jak je věrné. K sobě být milý. Jak snadné je a zkouzli nám to znát. Zde to jsou my. Naše přátelství moc magickou. My Little Pony. Tam a zase zpátky, část první. Ahoj, keponíci. Ahoj, Starlight. Co ty tady děláš? Já byla pozvaná. Přece na ten festival. Jo, ale nečekali jsme, že přijedeš. Snad jsi si nemyslela, že tě tu vážně chceme, že ne? Ale já se omluvila. To všechno už je za námi. Prosím, dost! Co se děje? Je tady někdo? Princezna Luna? Kde se tady bereš? Sny jsou mou doménou, Starlight Glimmer. Jsem tu, protože mě ty potřebuješ. Je to jen sen. Možná je to jenom sen, ale pocity v něm jsou pravé. Bezva, takže mám větší strach vrátit se do vesnice, než jsem si myslela. A co mám teď dělat? Mně osobně už mnohokrát pomohlo 6 velice výjimečných poníků. Pomohli mi překonat mou minulost. A ty máš to štěstí, že je znáš. A právě jim se svěř se svými obavami. Jsi stejná jako kdysi já, Starlight Glimmer. A z vlastní zkušenosti ti můžu říct, že všechno se časem spraví. Pak princezna Luna řekla, že se mám svěřit, jak se cítím. Takže tady to je. Mám strach vrátit se do vesnice na tu slavnost. Ale proč, drahá? Vždyť ses přece omluvila. Přijali to a všichni poníci šli dál. Vážně? Vždyť oni nevědí, jak moc jsem jiná. A nebo hůř, možná, že nejsem tak moc jiná, jak si myslím. Věř mi, dneska jsi úplně jiný poník než dřív. Předtím jsi byla dost hrozná. Rainbow Dash. Co? Je to tak? Je to lichotka. Myslím, že kdyby nechtěli, abys přijela, tak by tě nezvali. Určitě budou rádi, až tě uvidí. Dostat pozvánku na party a pak tam nejít? To je! Nevím, co to je, ale rozhodně je to špatné. Buď k ním prostě upřímná a určitě pochopí, co jsi prožila. Já chápu, jak těžké to pro tebe je. Možná by si s sebou měla vzít nějakého přítele. Poníka, kterému věříš a který tě podrží. Hmm.
jsem ti tak moc vděčná, Trixie. Když Twilight řekla, abych vzala přítele, hned si mě napadla ty. Bezva nápad, princezno Twilight, požádat mě, Starlightinu nejlepší kamarádku, abych jí pomohla na té obtížné cestě. Je vidět, jak moudrá princezna se z tebe stala. Díky, Trixie. Já myslela, že vezme mě. Festival trvá celý týden, ale tak dlouho se tam nezdržíme. No nevím, Starlight. Čas zpravidla tak letí, když ho trávíš se svou nejlepší kámoškou. Čau, Starlight! To je ono! Město, kde jsi... Ukradla poníkům Cutie Marks, nahradila je falešnými znaky a nutila je skrývat jejich talent. Ano. Jenže já chtěla říct, kde ses narodila. Tvá odpověď byla emocionálně dramatičtější. Chtěla bych jen zapadnout, být jen obyčejný poník v davu, který si s kamarádkou užije zábavu. To zní skvěle. A kdyby ses tam necítila, stačí jen říct, kryju tě záda. To má být slib? A ne ledajaký. Je velký a nesmírně mocný. No, víc už si ani nemůžu přát. Když do toho mám jít, tak pojďme. Ha! Starlight! Přijela jsi! Už jsme se báli, že nepřijedeš. Zdržíš se celý týden. Každý den máme v plánu jiný program. Jaké to je bydlet na zámku? Tak rádi tě zas vidíme. Oh, jo, tihle poníci jsou fakt děsiví. Já vás taky ráda vidím. Dorazila správě včas. Zrovna diskutujeme o těch transparentech. Který ti připadá víc sluníčkový? O tom bych neměla rozhodovat já. Co si myslíte, vy bude nejlepší? No, tak co kdybys nám pomohla s trasou zítřejšího závodu rally? Mrkla by ses na to? Já radši ne. Vy klidně běžte, já si tu zatím užiju festival. Ale zase dneš v porotě cukrářské soutěže, že jo? A pak máme pár otázek ohledně pořadí čísel talentové show. A jednorožci plánují velkolepý ohňostroj, hodila by se nám tvá pomoc. Prosím, můžeš nám pomoct? Mocná Trixie by vám ráda poděkovala. Byli jste skvělé publikum. Nyní se budeme muset rozloučit. Dobrou noc, dámy a pánové. Kam se podělala? Byla jsem strašná, když jsem to tu vedla. Čekala jsem, že mi nebudou věřit, ale... Nečekala jsem, že by mi znovu svěřili úkoly. S mou minulostí už bych neměla o ničem rozhodovat. Tak jsi to zvrtala. To je toho. Nikdy nesmíš nikomu vyzradit, co ti řeknu. Ale i Trixie občas chybuje. Já vím. Můj trik je v tom jít dál a dělat, že se to nikdy nestalo. Mám dojem, že je to celkem dobrá rada. Pinkie Pie! Ahoj! Ty? No, asi se divíš, proč jsem zpátky tak brzy. A kde jsi byla? Ve své rodné výšce. Na tom festivalu. No bezva, jak to šlo? Tak trochu katastrofa. Polekala jsem se a tak jsem utekla. No škoda, pá! To je divné. A není vždycky divná? Ano, ale takhle ne. Ahoj! Už jsem zpátky. Tak vítej. Nezdá se vám, že se Pinkie chová nějak divně? Pinkie Pie se chová vždycky divně. Tak vidíš. Tak či tak, chtěla jsem s vámi mluvit. Na tom festivalu to nedopadlo úplně tak, jak jsem plánovala. Co se stalo? Tak trochu jsem se vyděsila a pak utekla pryč. Vyděsila ses a utekla z festivalu? To je ta největší bžunda, co jsem teda slyšela. Páni,
Nech mě hádat, vyděsila tě výzdoba. Ty a Applejack ve věci přátelství. Ahoj, poníci. Potřebujeme Rarity a Applejack ve velmi důležité věci přátelství. Musím ti říct, že z těch tvých kamarádek nejsem tak nadšená jako zbytek Equestrie. Musím mluvit s Twilight. Twilight? Haló? Co tady chceš? Twilight má moc práce. Spikeu, potřebuju s ním mluvit. Tak si domluv schůzku. Je to přece princezna. Co je to s tebou a proč si tak... Myslím, že si tady dráček dneska dost nezdřímnul. No jasně, když myslíš. Promiň, celý den se chová trochu divně. Je možné, že to má z hladu. A není jediný. Všichni poníci se dneska chovají nějak divně. Jo, jen prostě dneska nemají svůj den. A jak je? Popravdě nic moc. Asi se divíš, proč jsem přijela zpátky tak brzy. Nechtěla jsem to vytahovat, ale jo, je to trochu divné. Nešlo to dobře? Poníci po mě žádali věci, jako by čekali, že se opět ujmou vedení. Ale být vůdce je to poslední, co bych měla být. Tak jsme jeli. Velmi spěšně. Trochu v oblaku prachu. Páni, už nikdy by ses na to místo neměla vracet. Co? Jestli ti už předtím dělalo starost, co si o tobě myslí, teď to bude určitě ještě horší, tak to nech plavat. To je zrovna od tebe dost překvapivá rada. Věř mi, jsem princezna přátelství. Tyhle poníky post k vodě. Vždycky si najdeš jiné přátele. Aha, když je řeč o přátelích, omluv mě. Mám teď důležitou schůzku. Nech to plavat? To není správné. Ahoj, já se chtěla omluvit za své dnešní chování. Party favore, no tak slyšíš? Já ti řekla, že už s nimi nikdy nesmíš promluvit. Co vy tady děláte? Staráme se, abys dělala, co říkám. Jsem tvá učitelka, nebo ne? Říkala jsem, ať se sem nevracíš. Ano, ale mně to nepřijde správné. Nejste vůbec ve své kůži. Něco se děje. Sen? Tohle je další sen. Starlight Glimmer. Princezna Luna? Starlight Glimmer. Princezno Luno, tak kde jsi? Starlight Glimmer, už není čas, musíš pro pomoc. Co? O čem toto mluvíš? Tohle je jen sen. Tady ne, ve skutečném světě. Unesli mě i mou sestru. Tentokrát je to horší. Naštěstí si mě k sobě přivolala svým snem. Sežeň pomoc! Co to říkáš? Kdo vás unesl? David, pozor, komu věříš. Budeš potřebovat všechnu pomoc. Changelingové jsou zpátky. Princezno Luno! Jsou zpátky. Trixie, tady Starlight si vzhůru. Ovšem, princezno Celestie, je moc ráda, vystoupím na Peanut Butter Cracker. Trixie, zbuď se! Je pozdě. Už vím, co se děje s mými přáteli. Jo, s mými přáteli se děje celý seznam věcí. Ráno si ho můžem projít. Ne, Trixie, jsme v nebezpečí. Tak jo, fajn. Kromě nedostatku spánku, co dalšího nám hrozí? Myslím, že... Co jsi říkala, že nesmím nikdy říct žádnému poníkovi? Starlight, jestli jsi mě vzbudila kvůli hádankám. Po cestě z mé vesnice, co jsi mi řekla, že nikdy nesmím říct žádnému poníkovi?
že i... Trixi, na tohle teď nemám čas. Co jsi mi řekla? To, že i Trixi občas chybuje. Jasný? Spokojená? Ano. Promiň, bála jsem se, jestli nejsi jedna z nich. Jedna z koho? Z changelingů. Myslím, že unesli princeznu Celestii a princeznu Lunu. Co? Víš to jistě? Tedy vlastně musíme to říct Twilight? Jestli mám pravdu, tak na to už je pozdě. To je taková legrance, to jsem tak ještě neviděla. Tak jo, co budeme dělat se? Aspoň něco. Připravené? Už jen jeden. To je Chrysalis. Ach, nemůžu vás brát vážně, když vypadáte takhle. Jistě. Mnohem lepší. Teď hlášení. Všechno jede přesně podle našich plánů. Nahradili jsme 6 poníků i toho jejich draka a získali kontrolu nad hrádkem. Výborně. A já se právě dozvěděla, že princezny z Kentrolotu byly rovněž úspěšně nahrazeny. Minule jsme mířili moc nízko. Jediná zajatá princezna nestačila. Teď, když jsme se postarali o nejmilovanější poníky v Ekvestrii, nic už nás nezastaví. Tohle je malér princeznovské úrovně, jenže changelingové všechny unesli své váhy. Možná ne. Chrysalis řekla, že unesli jen Lunu a Celestii a pochopitelně Twilight a holky. Možná je Kaden z bezpečí. Jedinou šanci je dostat se do Crystal Empire dřív než changelingové. Jedině tak... Crystal Empire se pomoci nedočkáte. Thorax? Ano. Máš jiná křídla? To asi ano. A jak mám vědět, že nejsi jiný changeling, co se za Thoraxe vydává? Byla jsi u toho, když se mě Spike zastal před poníky z Crystal Empire. Princezna Twilight řekla... Jako princezna přátelství se snažím jít příkladem celé Ekvestrii, ale dnes to byl Spike, kdo mě naučil... Tak jo, dobře. Já ti věřím, kus projevu stačí. Trixi, to je Thorax. Je to hodný changeling. Je na naší straně, chápeš to? Ahoj, velice rád tě. Když Starlight říká, že jsi na naší straně, věřím jí, ale možná zůstaň pro jistotu dál, dobře? Jak to, že nám nepomůžou? Changelingové dostali i Cadence? Unesli Cadence, Shining Armora i Flary Heart. Sunburst mě sem poslal pro pomoc u princezny Twilight, ale zdá se, že už i na to je příliš pozdě. Tak co budeme dělat? Jo, Starlight, co budeme dělat? Já netuším. Musí tu být ještě někdo, kdo nám pomůže. Žádný jiný poník není. Úplně všichni poníci, co mají kouzelnou moc, jsou pryč. Víte, kdykoliv se poníci baví o kouzelné moci, vždycky mě vynechají. Kdybych nebyl tak nad věcí, mohl bych si to brát i osobně. No, nesešla se nám tu slušná kombinace druhořadých postav? Kde je Twilight s děvčaty? Za prvé, jak máme vědět, že si to vážně ty? Mám pokračovat. Chrysalis a changelingové se vrátili. Unesli všechny mocné kouzelné poníky v Ekvestrii. Celestii, Lunu, Cadence, Shining Armora, Flary, Heart, Twilight i holky musí... Mají Fluttershy? A
Ano! Kde? V království changelingů, ale s tebou po boku... Divné. Chtěl jsem nás přenést přímo k Fluttershy, ale žádná Fluttershy tu není. Myslím, že mám dost slušnou představu o tom, kde můžou být. No, doufal jsem, že tohle místo už nikdy neuvidím. Co teď? Pokračování příště. V českém znění Radka Stupková, Irena Hrubá, Radka Přibyslavská, Jakub Nemčok, Anna Brousková, Klára Sochorová a další. Překlad Šárka Bartesová, zvuk Oldřich Vajsar, produkce Martin Odehnal a Marcela Bártová, dialogy Kateřina Kotová, režie Martin Kot. České znění DV agentuře v roce 2016 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.